like to roll the dice. By chance they came on devil's game, and gosh, they paid the price. Paid the price. And now they're fighting for their lives on a mission fraught with dread. And if they proceed but don't succeed, well, the devil will take their heads. Seru vám na pery. Seru vám na pery. Dobrý. To byl pery, to byl pery. Tady je to, že skok a potom shift a potom chcípnout, jo, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Potřebuju to zabít dřív, než to zabije mě. Every time, pokaždé, pokaždé. Na přeskočení, máš, why? Jo, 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 jo! První gol! Já jsem tak dobrý! C minus, s tím se spokojím. Ah! On jako neumí se skočit ani z tohohle, jo? Bože, ty, vole, teď jsi tam přeskákal, tady já nevím co všechno a neumíš se skočit. Bože, ty jsi loser. Si myslíš, že jsi víc než někdo, kdo má místo hlavy hrníček? Nejseš. I'm a handsome slime bringing pain one bounce at time. Shut the fuck. To bylo... To mě, ten náhrobek mě hitnul do posledního pixelu toho hitboxu. Ten hitbox v téhle hře je fakt prdel. Si myslíš, že jsi něco víc než já? Ty si myslíš, že jsi něco víc než já? Ty seš jenom koule modrýho slizu. Já mám místo hlavy hrnek. Mám na něm oči a střílím z prstu. Myslíš si, že seš něco víc než já? Ty sráči! 3 HP, nekecej. 3 HP náhrobek? Hehe, that's more like it. You got the Goupile Grande Soul Contract. Goupile Grande, to je fakt debilní jméno. Kámo, to je fakt debilní jméno. Nebudu ti kecat. Fakt blbý jméno. Budeme v letadle. Znamená, že budeme pravděpodobně bojovat s někým v letadle. Tornádo! Tornádo! Teď po mně bude házet tornáda! Ta ženská po mně hází tornádo! Dej mi naváděný tornáda. Nech s tebou končím! Naváděný tornáda, který po mně háže. Smích, který zabíjí. Borka se může změnit na chlapa. Who the fuck made this game? Takovej ten pocit, když to zastavíte v tom úplně nejhorším frameu pro tu danou osobu. A pak vám vznikne obrázek jako tohle. Geniální. Ona natáhne nějaký mrak proto a změní se na tady to šlapací letadlo. To je ale fetka, bože. I guess you could say that's a bullshit. UFO. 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 UFO má lasery. UFO. Fajn, jdeme do její měsíční fáze.
Prosím. Prosím. Jo! Get right! You bitch! Já jsem umřel! I ten duch tam byl a ona typla taky a ona typla dřív, jo! Yes! Hildaberg! Vážně. Hey there, Flowey! Co to je dataneček, Flowey? Flay, Flowey! Flowey, what the fuck? To oranžový mi trochu připomíná nějakou létající řiď. Váš názor? Je to létající řiď nebo ne? Ta létající oranžová řiď se otevřela, v ní byla držka se zubama a ta po mně vyplivla semínko. Není tahle hra ještě jako nějak věkově omezená? What the shit? On mě olíznul! On mě olíznul! On mě olíznul! Rugged. Prdel. Prdel je nahoře. Prdel je nahoře. Prdel už není nahoře. Oranžová prdel umřela. A dneska tu máme další díl z mé oblíbené hry jménem Cuphead. Hey little guy, it's okay, you have to cry. Chcípni. Já mám důvod brečet, ty sráči. Ta mrkev je telepat. To je... Magic, kurňa. I'm lean, mean, and full of beta-carotene. Nesmíš skákat do mrkví. Nesmíš skákat do mrkví, ty kriple. Tady někdo pohnojil svůj záhonek Red Bullem, co? Nedávejte bramborám Red Bull. Why? Why? Why though? Fucking why? Die, potato. Come on, poslední. Prostě nějaký ten mystik, jo, který ovládá tady tyhle umění. A nebo je to, nebo je prostě na kreku, nebo já nevím, na čem, na Red Bullu, sakra. Ty máš beta-karoten, já mám prstovou zbraň. Sounds weird? Maybe. Znamená to, že jste někde rozházel prachy a já je můžu pozbírat? Kámo, mluv, řekni mi kde, chci všechny informace, nebo tě rozstavím a udělám z tebe náhrdelník. Clip joint... joint? Did I see joint there? Calamity? Okay, let's do joint then. Let's join the joint. So? Crude and bad, cause we're from the wrong side of the lily pad. Co to je? Co se děje? Co se děje? Co se děje? Co to je? Oni se změnili v pokladnu! No dobr... Co to... What? To pak nebyla brambora. Vidíte to? Já z těchto hry budu mít normální nástavu! To je pixel! Dejvejš 2! Teď už jsem prakticky u té vlajky! Co to do pr... mé srdíčko tohle nesnáší. Chcípni! Chcípni, ty sračko! Jestli já se umřu. Ty peníze! Ty nasraný peníze! Ty peníze jsou takovej pojeb. Lépe řečeno. Už do hajzlu s těma přepe... Co teď musím vypadat tak neuvěřitelně chytře. Jo? Hell yeah, konečně! Ryby and croaks. Ty jména jsou lepší a lepší. VASD. Shoot. Aha. Aha, a. Už se mi to vybavuje, ok. Dobré, takže si udělám rychle... Si rychle přeprogramu klávesy, give me minute. This one will be fun.
Už to úplně vidím. A bude prdel tohle, jo, fakt, prdel. To je pokaždé někdo jiný, co to je? Ono to stříká. Teda, samozřejmě, že to je... těsto. A tu žvejkačku zabil. On našel tu nebíčka. Taková svině, měla jít do pekla, hajdu. Ale kuž, bábo. Připomíná sousedku. No offense, paní sousedko. Co to je? What the fuck is that? To je, ne, fuck that, no. Fuck this, no. Co to je? Teď to je, to je hnusný. To je creepy, tohle má být hra jako... What the fuck is that? No. Terrifying. Co to je? Kaden. Chtěl se svým na tomhle obrázku, ta borka nemá hlavu. Drží si za vlasy v ruce. Suicidal waffle! Suicidal waffle. Ta waffle není jenom sebevražedná, ona je ještě na tripu. Ne! Woohoo! Dodges! I'm the best in dodging! Oh my fucking god. Nic jste neslyšeli. Tebe vždycky rád vidím. Ne, počkej, že jsi mě minule zabil. Heisle! Yeah! Jak říkám, easy. Jak tam ten takhle buší, ne? Fuck you. Kolik tady mám fanoušku Gravity Falls? Koho vám to připomíná? Takže nejenom, že budeme muset bojovat s tímhle chujem, ale ještě potom i s Billem. Jo, nice. Ne, vidím hovno, vidím velký hovno. Jimmy the Great, fuck you. But I didn't know I'd get trapped again. Thanks for saving me a second time. To jest stejné, ježiš, to je nemehlo. Take this magical super art and I'll see if I can find you another. No, to bys měla, táhni. Ta věc mě doslova kousla do žitě. Normálně se to za mě připlížilo a zkouslo mi to půlky. Ta věc, na který sedí, má naprosto geniální výraz. Jak moc špatný je, když nechápu klaunovy vtipy. Asi hodně, co? Otázka je, jak pro koho? Pro koho je to špatný, jestli pro mě, nebo jestli on prostě neumí říkat vtipy? Na tom výrazu toho auta můžete jasně vidět, že tomu autu se to nelíbí. To auto tady být nechce. Takže to auto je zcela nevinný. Právě mi vyskočilo upozornění, že... že jsem zase kurva mrtvej, hahaha! Tady tohle je těžký, no? Protože když tam padají ty podkovy a ta podlaha se hýbe a hýbe i s tím svou postavou, nebo jako trochu těžší se těm podkovám vyhnout a ještě zároveň přeskočit ty sráče, co sedí v tom vozíku, tak aby nedostal hit od těch podkov, kdyby se zmiňovali, který jsou v řadě nade mnou. Co to do prdele má znamenat? To není fér, to je tak těžce ne... Potřebuju pauzu. Tak to úplně milujete, když si přejedete kolečkem od židle kabel od sluchátek. Love this. Bože, máte tam zas? Alright, let's do it, I guess. Tak fajn, tohle už bude pro dnešní video všechno a vám děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, zapomeňte hodnotit lajkem, popřípadě napsat nějaký komentář nebo dát třeba odběr.